Ahoj děti, podíváme se na vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňujte čísla podle pokynů učitele. Podíváme se, jak to budeme dělat, jak u toho budeme uvažovat. Tak třeba dostanete zadání, najdi číslo 46 kde budu hledat číslo 46? Nejdřív si musím uvědomit, v které desíce budeme hledat toto číslo. Budeme ho hledat v páté desíce mezi čísly 41 a 50. Takže 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ano, správně. Takže ještě jedno si zkusíme. Zkusíme si číslo třeba 89. Kde budeme hledat číslo 89? v deváté desíce mezi číslem 81 a 90, no a vím, že 89 je těsně před celou desítkou, takže to bude tady. Rozumíme? Paráda. Takže si to vyzkoušíme. Tak, co tady je? 18. Kde pak bude 18? 18 bude v druhé desítce, někde před 20. 19, 18. Palec nahoru, správně. 58.

Takže se podíváme do cvičení a co zkusíme? Zkusíme vyplnit třeba všechna žlutá políčka. Takže já vždycky ukážu na políčko, chviličku počkám a vy řekněte, co tam patří za číslo a potom si to podle mě zkontrolujte. Tak jdeme na to. Tohle to v první desíce políčko žluté. 8, 8, 9, 10. Zde, políčko, čekám. 11, 12, 13, 14. Zde, ano, kdo se podíval trošku nahoru do první desítky, tak odvodí, že ve třetí desítce na tomto místě musí být číslo 28. Toto číslo také nedá moc práce. Před čtyřicítkou je 39. Zde v páté desíce 20, oh, 46, to už jsme hledali několikrát, 47 40, ano, je to správně. Zde žluté políčko v 6 desíce 58, tak tady to bude rychle, co sem patří 62 zde také rychle. Určitě víte, že 70. Kolik? 9. V deváté desíce zde 86. A poslední v desáté desíce 94. Takže rozumíte, co budete dělat? No a teďka už záleží jenom na vašich učitelích, které barvičky vám zadají.